nápad? Mám nastříkáno v botě uši. Fakt? U mě už se ustalo nohu, ty vole. Mám nastříkáno v botě, vole, v pantofli. He come into his shoes. To je hnus, ty vole. Běž už do piči, ty vole, debile. Vole, zahoďte ho někam. Chytil za ruku. Hele. Hele, přineskal se tam ty holky. Ne, nech ho, když ty holky řekli, řeknou tam umbrány borcoj. Vem ho. Hele, ty tam přineskal se. Dělej, já ho seknu po hlavě. Ne, nic, nic nedělej, nebo tě kousne, vole. Viděl jsi, jaký má zuby, vole. Počkej, vole. Hele, ty holky šly pro toho, pro borce, tak? Hele, první Čech ošukaný orangutánem. Hele, dneska musíš jít do sprchy.